Přáteličkové, já tady mám Lilku srdíčko. Byla to kočička z odchytu, z Bílichova, kde kastrujeme kočičky. Vypomáhala nám tam hodná paní vlastně s těmi kastracemi. Vozila kočičky, kastrovalo se u nás. Ona si je tam odhospitalizovala, depozitovala u sebe, nacházela jim nové domovy. Mnohé ty nové domovy díky této paní kočičky našly. A Lilka musela zůstat. Byla to jedna z těch, která přišla velmi vážně ve velmi vážném zdravotním stavu. Měla brániční kýlu velkého rozsahu. Operace se povedla. Operovali pan doktor Boštička. Ona je opatrnější, dává si pozor. Měla kožní potíže v oslabení a konečně nám zarůstla na těch stranách. Nebylo to jednoduché řešit, ale tak to souvisí s tím, když je zvířátko oslabený, tím, když vlastně je zatíženo těmi venkovními lokalitami a tak dále. A já ji nechám bejt, jenom bych chtěla říct, že i tahle poplašenka milovaná hledá nový domov v bytových podmínkách, že kdyby jí dal někdo čas, protože ona už chodí za mnou do postýlky, už jste tam měli video, jak ji hladím, kdyby jí někdo věnoval čas, tak by to bylo moc prýma, ale teďka už ji moc otravuji, takže já to ukončím, vy se mějte a naschledanou.